Můžu vám říct, že posledního čtvrt roku asi, co jsem se dověděl, že zde mám mít k vám poselství, že nemyslím skoro na nic jiného a na nic jsem se tak netěšil, jako na tuto chvíli, na vás. A zároveň jsem cítil taky takovou velkou obavu, zda to zvládnu, protože mít před sebou, dá se říci, naději pro příští tisíciletí, lidi vybavené pro budoucnost Bohem, je oslovit, je inspirovat to. To je velmi zodpovědný úkol, ale teď, když vás vidím před sebou, tak nelze, než si vzpomenout na slova svatého otce, o tom prahu naděje, který se blíží. Jen ať se přiblíží, protože právě mládež, právě vy a pohled na vás. A to, co do vás Bůh vložil, to je ta reálná naděje pro budoucnost. A zde je téma té naší katecheze, která se dá nazvat stručně On tě čeká, On tě stvořil. On tě stvořil z lásky, On tě stvořil pro lásku. On dává smysl tvému životu. A já tady nemíním vůbec filozofovat, spíš se pokusit vás stručně inspirovat, abyste si mohli věci domýšlet sami. Protože mládí oplývá fantazií a inspirací a invencí myšlenkovou. Když se podíváte do zrcadla, a pokud vím, mladí lidé se dost často a zálibně dívají do zrcadla, tak vidíš portrét, vidíš tvář svou vlastní, to jsem já, si řekneš. Možná se líbíš sám sobě, možná máš k sobě výhrady, ale zjistíš, že jsi nemohl svůj život ani předplatit nebo objednat, nemohl jsi vybrat své rodiče, nemohl jsi se rozhodnout, jestli chceš být on nebo ona. Nemohl jsi stanovit barvu očí, barvu vlasů, výšku postavy, míru inteligence. To všechno člověk dostal od někoho a ten nejlepší postoj, jaký může zaujmout, je ten, že se přijme. Že řekne Pánu Bohu, ano, já jsem tady a je to obrovská věc. Já žiju. Já jsem originál. Stvořený k něčemu důležitému a velkému. Takže to je to důležité, abychom se každý přijali jako muž, žena, jako ten, který vypadá zrovna tak, jak vypadá. Ale především je důležité, abychom věděli, že ten portrét mladý a pěkný v tom zrcadle, že má nabývat nové a další rysy, ve kterých má zdůraznit obraz Boží. Důležitá věc je ta, že pokud hledáš, jak má vypadat tvé lidství, tak nám posloužil sám Bůh tím, že se stal člověkem. Představte si, že ten, který stvořil člověka, se stane člověkem z masa a kostí, mladým člověkem, jako jste vy, sám Bůh. To znamená, že tady vidíme vlastně nejdokonalejší, nedostiženou výzvu, jak má vypadat nádherné lidství. To vidíme na Ježíšovi. Bůh se stává člověkem a říká, pojď za mnou. Takže zahledět se do Ježíše, to je ten první a základní předpoklad, jak v sobě ten Boží obraz rozvinout. Nový katechismus říká, že Bůh stvořil člověka tak, aby byl člověk schopen s ním vstoupit do dialogu, aby mohla nastat komunikace. Písmo svaté
sděluje na mnoha místech, jak Bůh volá člověka. A překvapivě ho volá jménem, velice důvěrně. On volá Abraháme, zavolá Mojžíši, Samueli, Maria, Josefe. A takhle volá každé jméno, i tvoje jméno, takhle volá důvěrným způsobem. A obyčejně hned zatím dodává, neboj se. Protože když Bůh zavolá na člověka, tak člověk má sklon se hrozně vylekat. Ano, Bůh mě volá, co to teď se mnou udělá, co se bude dít. A Bůh hned říká, neboj se, aby ta hladina adrenalinu v nás prostě nám nějak neublížila. Neboj se. Bůh nevystupuje autoritativně, tak s nějakou úřední autoritou, ale hovoří velmi osobně, taktně, trpělivě a důvěrně. Kluci, určitě někteří znají ten divný pocit, když třeba dostaneš povolávací rozkaz, nebo předvolání k odvodu, nebo když někdo dostane obsílku k soudu. Jo? To jsou pocity, že? Pan ten a ten dostaví se a když se nedostaví, bude takový a takový postih, ho podle zákona čeká. Vidíme, jak třeba ta státní autorita dává pocítit svou moc. Ale na Bohu je nádherné to, přátelé, že on nikdy člověka nijak nedusí, nevyvíjí na něho nátlak, násilí. Velice mu záleží na tom, aby člověk naprosto svobodně se rozhodl a řekl mu, ano, pane, tady jsem. A to je právě to důležité a krásné. Bůh, když navazuje dialog s člověkem, tak má velký zájem, aby se člověk ptal a dostane odpovědi. Ptá se Maria, ptá se Abraham, namítají, chtějí mít jasno. A Bůh jakoby na to čekal, aby ten plán, který člověku chce sdělit a který s ním má, aby to člověk prostě nádherně pochopil, rozhodl se a přijal to. Abraham řekl na zavolání Boží, tady jsem, pane. A obstál. A na základě toho Bůh vytvořil národ, který sehraje velkou roli v dějinách lidstva. Mojžíš se také Bohu ozval a řekl, ano, půjdu. A vyvedl tento národ z otroctví do země zaslíbené. Panna Maria řekla ano, ať se mi stane. A zrodila spasitele pro celý svět. Neboli všude tam, kde člověk, jako jste vy, každý z vás, řekne Bohu ano, pane, tady jsem. A nabídne se mu do služby, všude tam se něco pozitivního začíná dít ve světě. Bůh skrze toho člověka může konat své dílo. A teď si vzpomeňme, jestli v Biblii najdeme nějakou postavu, která by řekla, tak to tedy ne. Třeba Jonáš. Bůh mu řekl, půjdeš do Ninive a vyřídíš tam můj zkaz. A my vidíme Jonáše, který utíká před Bohem, sedne na úplně jinou loď, a plaví se úplně jiným směrem. Jenže takovýto útěk způsobuje vždycky něco nedobrého. My vidíme, že ta loď, celá loď se všemi lidmi, se dostane do bouře, že všem jde o život a že tento člověk, který prchá před svým posláním, vlastně je ohniskem jakéhosi chaosu a něčeho nedobrého. Teprve až toho Jonáše tam objeví a zjistí, tak ty prcháš před Bohem, co jsi to udělal, tak ten Jonáš řekl, ano,
hoďte mě přes palubu. Bůh se už postará, kam mám, jakým směrem mám jít. Takže, milí přátelé, sledujme tento osobní soukromý dialog s Bohem. On tě čeká, on tě volá, on tě potřebuje. A zamýšlejme se nad tím, zda nemáme sklon říct, no můj život to je moje věc, já si ho zařídím, jak sám budu chtít. A pak může být takový ten křečovitý život ve znamení peníze, majetek, postavení, já nevím co všechno. A tento život nebude požehnaný. A nebo zda zaujmeme toto stanovisko. Pane Bože, můj život je tvůj dar. Já ti ho svěřuji. Ty víš lépe než já, co se mnou. Já ti dávám právo, abys mě vedl. Já ti svěřuji režii svého života, protože sám si nemohu vymyslet lepší scénář, než jaký ty, můj tvůrce, se mnou sleduješ a chceš mi napovědět. A na závěr své katecheze bych chtěl říct ještě, přátelé, něco podstatného. Svatý otec nedávno poslal dopis umělcům, který je velice oslovil. A tam říká, že každý člověk by měl ze svého života udělat umělecké dílo. Duch svatý ve spolupráci s člověkem chce učinit z každého člověka ten originál Božího obrazu. Jenže vy víte, jaký je rozdíl mezi originálem a kýčem. Ano. Když třeba stojíte před originálem El Greca nebo Rembrandta a úplně oněmíte nad výrazem a autenticitou toho krásného díla. A na druhé straně vidíte kýč. Co je kýč? To je cosi laciného, líbivého, nepůvodního, nepravdivého. I tak by mohl skončit člověk. My víme, že procházíme světem, kde každá reklama prostě nás chce masírovat tím způsobem, aby nám vnutila tu levnou nabídku, to, co nás přijde bezbolestně, levně, lacino, to, na čem vyděláme. Nesčetné seriály televizní nám chtějí vnutit jakýsi typ člověka stádového, nepůvodního. A křesťan právě vyniká v tom, že se nikdy nestane kýčem, ale že neustále se obrací k Duchu svatému a prosí ho, pomoz mi, abych ze svého života udělal něco pravdivého, něco krásného a původního. Je to boj, je to bojiště, ale právě touto cestou se v nás rodí ten Boží obraz. A já se těším, že po mně tady vystoupí někdo, kdo bude představen za chvíli a který z jehož poselství určitě se poučíme, jak do tohoto úkolu bychom měli vstoupit. Takže děkuji vám. Thank you.